We. I volunteer to break the eggs. Do you remember how many eggs? Now I get to take a picture. Strike a pose. Make me a star. Just make me look young. Mom said it depends. That's true. So, how many eggs? Don't you dare question the chef. Right. Chloe was so into manga. Nice hair. Proti, kvůli tomu dala modré vlasy. Kvůli tím komiksům. Je okno, jaké kytky. Časopis. Man, I remember Chloe reading this. But not after Dream today. Life. Horečka, kolečka, jibruslík, holky, hráčky, venkovský kočky a dubstep. Popovídáme si s Williamem. I love William like he was in my own family. I won't let him die today. I won't. Jde to aj s ní si promluvit? Hello. Hey, honey. Joyce loves William so much. Hodně štěstí, manželku. Jsme strašně hrdé na tvoje povýšení. Dostaneš dva týdny dvou velrybovských waflí. Bohužel rybovský vaplí. U tebe doma, tvá milující ženuška. Nevím, jak spolu dlouho žili, ale je to pěkné po tolika letech. I know I've seen those pictures before. What? Oh, I didn't know you had to get. A samozřejmě. Teď William mají pro Joyce. I have to stop William from taking his car today. Ladies, I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's a dollar for the smoothie. Oh yeah, I miss movie nights here. Cookies and popcorn. Sorry, jakože se dívám dál, ale já trošku vím, co se stane. On tyhle klíče. Kde je má? A půjde pro Joyce a měl by v ten den prostě umřít. Aha, takže klíče má po čepici, takže se vrátíme a schováme mu klíče a tak bychom ho mohli zachránit, Williama. A všechno by se mělo vrátit k lepšímu. Nevím, jestli mu dát tu fotku nebo ne. Ale rozhodně ji chci udělat, protože nevím. Něco mi říká, že prostě ta fotka je dobrá. Dobré, jak si ty ta Chloe prostě zapamatuje tu otce. Dobrá příležitost, prostě památka. Na dobré chvíle. Tady. Telefonní zástrčka. Sešit. Potřebuji ty klíče schovat. Prohlédnout. Score! Ještě mě zaujalo to, co to je. Schovat klíče, ne. Brožury, co to je? I know they never took that big vacation. Oh. Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Matt. Schováme klíče tady, už tam ověřené. Měli bys tak schovat. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course. Teď to bude zajímavé, jo? On má takové ovládání, když to zapne, tak by měli ty klíče zvonit, jo? To jsem už předtím nějak zjistil, to jsem to trošku zrychlil. Pardon. Ale on prostě nezvoní a on vůbec neví, kde jsou. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and tak, and it'll save the environment. Zase, you sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Zase Kate nemusela být až tak jakože co se děje? Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Ještě vrátit, jo? Chloe, I am awesome. We are awesome. A zase jsem ho zachránil. A teď to je drsné úplně. Úplně se změnil vlastně celý jejich život od Chloe. To mi přijde hodně drsné.
Prostě a Davida vlastně nepoznala její matka Joyce. Prostě byli furt spolu. Žádné špatné narozeniny neměla Chloe. A šli, asi nebude drsňačka, nevím jaká bude. Dostala auto. Lepší docela, než ta kraxna, kterou měla jenom od mamky. Hello, are you even listening, Maxine? A my jsme možná asi s Viktorií kamarádky. Max. Never, Maxine. I know, sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like, whatever, bitch. To je úplně drsné, vlastně. Warren, he hooked up with Stella? Jako tohle se dalo tušit, že prostě budou chodit spolu chodit, to ještě mě tak nepřekvapuje. Ale kdo byla tam ta holka s něma, nějaká Stella, oh, to se nepamatuju. This is totally fucked up. What ale else je to každopádně drsné, tohle. Chloe. A chybí mi tam jedna holka mezi tím Vortex klubem. Nevím, jak se jmenovala. Zára nebo jak tak? David Madsen řídí autobus. Prostě všechno je naopak. A tohle bude asi konec další části, nebo já nevím. Necháme se překvapit, ale každopádně úplně drsná část, drstý konec. Jako změnit úplně všechno. Dát ty Chloe toho otce. Ale divné, že jsem změnil trošku jej kamarády. A zajímalo by mě taky, jestli kde je Rachel a Kate, jestli se mají tohle změnil tím pádem, ale asi ne. Protože jsem je tam neviděl. No. Slunce nám zapadá. A vypadá to... Vypadá to jenom, možná, že jsem Chloe zachránil život, ale zase Chloe nebude taková, jaká je, takže já nevím. Ah, velryby. Velryby vypluli z moře. V oceánu chceteli. To je docela hnusné, ale kdyby to bylo pravda, vypoulet. Tohle by měl být Chloe Num. A já už jsem... Já už tuším, co přijde. A bude to největší šok, co jsem zažil. Wait for it. Max Caulfield. Taking a break after taking Seattle by storm. William Gier. We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. Já jsem to poprvé, bacha na to. I never do that to Chloe. Jsem tam poprvé. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Poprvé jsem poluvé době došel za Chloe. You have a visitor. Teď bacha na to. Tahle ta holka má být Chloe.